si myslím, že když to budete zabírat tady takhle, že to spadne. Nespadne. Co bych tak řekl o krátkém a úderném divadle? Já si myslím, že to je velmi dobrá příležitost pro anketu internetovou, aby nám diváci a internetoví krátcí a úderní uživatelé odpověděli na anketní otázku, co bych tak mohl říct o krátkém...